prodej skladů! Přesně tak, lidi, momentálně chceme s Maky vyprodávat naše sklady, co se týče triček, náramků, mikin, vaků a všeho ostatního. Starý trička jsou nově trvale zlevněný a budou takhle zlevněný, dokovať se nevyprodají, protože už je nově naskladovat nebudeme. Takže dá se říct, že kdo si ještě snaží uloupit, tak ten je bude mít, a ten, kdo už to nestihne, tak ten už je nikdy mít nebude. Všechen Vendy a Maky merch si můžeš koupit dole v popisku videjka, anebo na stránce www.vendelieshop.cz. A zároveň, pšt, a nikomu to neříkej, když na konci objednávky ještě zadáš kód výprodej skladu, tak získáš ještě 10% slevu na celou objednávku. No neber to. Tohle to je všechno, co jsem vám chtěl říct, a teď už si lidi užijte videjko. Čus za naše videjka, dnes už videjko z dalších Lucky bloků z Minecraftu, zase s Martinem. Ahoj. Dneska lidi tady mám takový speciální Lucky bloky, které jsou ve tvaru piňát. Nebo i možná ve tvaru vlastně jednorožců, když si to tak vlastně vezmem. Máme tady prostě piňáta Lucky bloky, které jsou vlastně tohleto. To je ty stvořeníčka. Piňáty prostě. Ano, ale fakt to vypadá jako, že jsou i jako v vozovkách jednorožci, si to všimni. Piňáty ve tvaru jednorožců, přesně tak. Ono v podstatě jakoby, ona to je piňáta jenom kvůli tomu, že když to zabijete, tak prostě z toho vypadnou věci. Tak kvůli tomu si myslím, že to je piňáta, ale jinak to fakt vypadá jak jednorožec, ale vypadá to fakt peckové, musím říct. Přesně tak. Takže jsem reálně zvědavý, co z toho bude padat za věci. Momentálně to hrajeme teda na Bedrocku, takže to není modovaná verze. A proto jsem právě zvědavý, co z toho bude padat, protože, Martě, proč tady je tolik včel? Protože jsem potřeboval jednu otevřít kvůli hladu. Ježišmarja. OK, dobře. A padly ti z toho včely, jo, koukám. Padly z toho včely, takže 100% tady padají hodně, hodně věcí. Dobře, no hej, vrneme se o to lidi, uděláme to dneska tím stylem, že si dáme 10 minut na to, Martin, 10 minut na to, abychom teda zničili nějaký, nebo zabili nějaký piňáty. A potom teda si dáme nějaký ten fajtíček prostě s těma věcma, teda pokud to samozřejmě budou věci, s kterýma se dá vůbec jako něco dělat, jo. No, budeme se toho. Lidi, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte like a když tu bude 1000 lajků, bude to parádička a jdem se do toho vrhnout, mám tady 16:17, takže v 16:27 to vypínáme, koukám, že na jeden hit, kámo, už můžeš, jo. A pojď sem, máš tady nějaký vajíčka, když tak, takže já si beru 9 ovcí. A ještě jedna věc, která mě zajímá, jestli tady je to zachování inventářů. Jo, dal jsem to. Hele, tady máš rainbow šípky, který když zničíš taky, koukám, tak získáš věc včely, ok. Já dostal cobblestone. Dostal jsem chicken jokey. Já mám diamanty už konečně, paráda. Ne, oni po mně jdou. A je. Iron goleme, pojď. Kamu, pejsci. Diamantový meč. Děláš si srandu. A ještě tu enchantovaný. Počkej. Kámo, 13 attack damage, on má na sobě sharpness 5. Wow. Tak to už teďko vypadá na začátek velmi, velmi dobře. Jako vypadá to velice dobře. No, Pandy. Dobře. Jako, nebo takhle, vypadá to na to, že jako nebudeme tady mít asi nějaký extra customizovaný věci, kam to padám? Kámo, asi... co? Pojď se ke mně kouknout, prosím tě, jo? Kam kde jsem seš? Zapadnul? Jseš blízko, pojď za mnou, no pojď za mým jménem, za mým nickem, pojď. S tím směrem. Nevidím. Já jsem úplně dolů se podívej. Teď už mě neuvidíš, já už nevidím ani tvůj. Počkej, tak myslel... na druhou stranu? Jo. Hledej děuru, na druhou stranu, ne, běž doleva běž. Tak, no, doprava. Jo. Sakra. Tohle není taková klasická džuzna s lávou, ale tohle to je prostě taková nová jako asi nová. Aktualizovaná. Jo, nice. Takže super, no, vypadá to velmi dobře. Kámo, co? Dobře, máme tady teda gianty, tak to bych rádně nečekal, že ty giantové tady takhle mohu budou. Mohu prosím dostat něco dobrýho? To bys si chtěl. No mě zatím nepadá vůbec nic. Fakt? Jakože vůbec nic, já mám zatím jenom bloky. Ne! To jsou takový ty mrňavý parchanti, který můžou projítávat blokama, to nemám rád. Takový ty lítací, co myslím. Aha, mám jenom zlatý meč knockback 2, taky pěkný. Jako, musím říct, že... O, kámo, elytra.
Beru. Tak děláš si srandu. Mám zajímavou elitru, co? Yes, konečně nějaký jídlo aspoň, takže už se můžu pohybovat líp tady po té mapě. Nice. Hele, já nevím, co mi říkat, ale mě teda jako hunger vůbec neubývá. Myslím, že něco měl, jako... ale ne, neměl, já jsem si nic nedával. Mushroom krávy, normální krávy. Ty právě nějaký nic nemá, víš, jo, až teď mi teda jako ubývá, no. Papoušci, počáky. Name tagy, super, no. Si můžeš pojmenovat. Yes, diváci. Já dostávám furt samý zvířata. Já nechci já zvířata, taky. Já chci něco dobrýho. Tědíčko, pozor. Dobrý. Ne, ještě do HS s pavučinama. Dobrý. Dorty. Kámo, sněhuláci mi tady zachraňují od pavouka. Hodně dobrá práce, hoši. Takže Dorty. Jo, dostal jsem Dorty. A tak Dorty jsou taky dobrý, chtěl jsi přece jídlo, ne? Avšak jo, a dostal jsem shield. Oh, to se celkem hodí. To se hodí. Ale zatím by se mi hodil jako i lepší gear jako svým způsobem. Já jsem teďko to řeknu, dostanu Unbreakable Diamond Gear. Oh, tak to je velká pecka. A já jsem bohužel staknutej v cobblestoneu. A po mě jdou pavouci. Super, děkuji. Dostal jsem name tagy. Je, tady máš tu pandu, koukám. Nice. Jo, pandy jsem tam měl, no. Já přemýšlím, jak se dostat nějak normálně dolů tady, ty. Jako jo, no. Tady to je takový jakože... Počkej, teoreticky se... Co tady ten parkour vůbec je? Ty, já jsem přežil, hustý. Docela čumem. Ne! Tady nějaký parkour. Blazerové! Chtěl jsem dát parkour, spadl jsem z parkouru. Jsem parkour mistr. Ano. Martin je parkourový master. Všichni bychom se od něj měli teda učit. Přesně tak. Ten parkour na tom bedroku je strašný. Kámo, tradeři tady jsou, jo, když tak ty si chceš tradovat, akorát bohužel problém je, že... Enderman, dobrý. Že nenabízí skoro vůbec nic dobrýho. Ale sušenky, ty by milion lišek. Milion lišek. No, přesně. A pak mám tady Golden Sword, že knockback 2, no, tak to je fakt super, to chce. Ale to mám já, no. Teď aktuálně. Nic jinýho nemáš? No, jako ne, no. Aktuálně. A já právě spadl. Ještě to vypadá pro mě dobře tím pádem. Jako vypadá to pro tebe hodně dobře, protože ty máš aspoň nějaký dobrý meč a mám zatím totální jako... No, jako, hele, co chci říct, tak je škoda teda, že tady nejsou nějaký customizovaný věci, jako když už to ten bedrock, na bedrocku jako hodně customizovaných věcí se dá udělat. Tak já jsem zase spadnul do nějaký joury. Tak ježiš, je to škoda. Bíkinem. Je to škoda, no, jasný, no, je to škoda, no. Že vlastně neudělali jako nějaký právě customizovaný věci. Bylo by to opravdu podle mě dobrý, jako jo. Právě. Kočičky. Panda, bylo... dostal jsem čarodějnici. Ne, piňata, ale ty jsem dostal čarodějnici, takhle. Okej. Okay. Tak. Jinak já mám 21 diamantů, takže to je docela fajn. Slepice. A těm. Ježi, asi další bossy, boha. To je hrozný. Já Martin spadnu. Ty jsi dostal takový, že se propadneš, ne? To jsem se teleport. Aha, co? Kam se teleport? Kam ti teleport? Portlo mě to někam do vzduchu. Aha. Zajímavý. Oh, mrtvý koně, dobře. Jídlo aspoň. Tohle to taky, ne, tohle to nechci, děkuji. Minecart. Já využiju tak moc minecart. To chceš, no. To chceš. Proč mi... Nebo to je fakt divný, kámo, normálně tady byly jenom diamanty, co ležely na zemi. To ti možná padlo někde? Ne, já jsem nic neotevřel. Já jsem vám přišel a ležely tady diamanty. Nic víc. Taky dobrý, no. Bloky. Enchantovaný gold jabko. Tak děláš si. To je no to parádička. Ne. 5 jich mám dokonce. Kámo! Full gear armor, diamantovej. No, takže si dostal to stejný co já, taky dobrý. Unbreaking 3 na to mám. Jo, tak to si dostal to stejný co já. Yes! A já jsem si teda dostal úplně na samej okraj už. Teď jsem tady měl bedrockovej hashtag. Ironovej meč se sharpness 10. Co? Něco dobrýho. Ironovej meč se sharpness 10? No. Kolik to má damage? Plus 12. Ty kráso.
No ty máš ten diamantový, ne? No, já mám plus 13, no. Je, nice, mi to portlo. Nice. Mě taky. Možná bychom mohli zkusit potom tu, ten Elytra race, nebo prostě regulárně. Kámo, já jsem bouchnul do psa a jdou po mě všichni čokolové. Do hajzu. Vindikátor. No, to není moc dobrý, no. Vindikátory nemám, úplně nesnáším. Ne, dobře, tak hlavička, já vlastně můžu lítat. No ty můžeš, ty se můžeš prolítnovat někam doletět, no. Já jsem dostal fantomy. Oh, no ty jsem tady měl taky, no. Jinak já zkouším ten Martinův parkour, jak ho Martin nedal a já ho taky nedal, dobře. No ten parkour je trošku těžší, no ale teď počkej, já si potřebuju trošku vyčistit inventář, takže tohle se vyhodím. Já taky docela dost věcí teda musím říct, no. Jako jo, no, já to musím pročistit, no. Já si přemýšlím toho, tohoto si třeba nechám, nikdy nevíte, k čemu se vám to bude hodit. No, jako, je toho tady opravdu hodně, no, já si dám možná kill. A já chci zkusit ještě ten parkour, jinak máme ještě 2 minuty, takže sakra. Máš 2 minuty na to získat ještě nějaký lepší meč, nebo cokoliv. No jako, já podle mě už nic lepšího neseženu, no. Někdyž jako co si budem, myslím si, že my dva to budeme mít celkem natěsno, protože ty máš jenom o jeden attack damage méně, jo. No ano. A máme stejný armor všechno, takže to bude celkem zajímavý. Máš shield taky? Ne, nemám právě. To bude právě sranda celkem. Ty samý tady. Ne, silverfishky zase. Ještě mám tady další elitru. Další stejky. A jako tady, tady budu prolezat, jestli nenajdu ještě nějaký další peňáty, protože tady fakt absolutně tady nejsou žádný. Už jsme to celkem vykylili, no, hashtag zase tady mám. Bedrockový hashtag normálně mám. Fakt jako, že z bedrocku žádný hashtag. Je, já jsem dostal 2 koně, nebo možná to byly 3 hříbátka, zajímavý. Okej. Okay. No, okej, máme 27, takže asi rovnou hodíme kill. A možná bychom si mohli dát teda ten, ten fightíček tady nahoře, co jsi na to? Jo, to zní dobře. Tak jo, já jsem tady nahoře a... Já to tady jdu skočit, Já mám na sobě věci. Já ještě ne. Bože, to je jako fakt jako rychlý. Když tady nemáte nějak extra jako special věci, já si věci, jenom jo? Ještě rychle už spořádám inventář. Okej. Okay. Já si tady ochočím pejsky. Ochoč si pejsky. Ty protože si já mám spoustu kostí, že jo, protože co já s tím? No jasný, no. Nice. Ok, takže to bychom měli připravený, potom si vezmu tohleto samozřejmě. To si předpřipravím, tohoto si můžu předpřipravit, no a já jsem asi ready, hele. Já taky. Teď si hodím poťák na Swiftness. A jo, tamhle Martin, vidím ho tam. Fuh, tak jdem se o to vrnout, 3, 2, 1 a pojď Martine, jdem do sebe. Jak ty TNTčka tam hází, ne? Já jsem chtěl dát to samý teda, jako ne, že ne, jo. Kámo, co? Dobrý. Aspoň se hodí ty pejskové, když jdou zezadu. Nice. Jak já ti tam můžu jenom házet? Kam? Ty máš nějaký damage, ty kráso. Neměl jsi ty náhodou strenčku? Jo. Ty zmetku, takže ty jsi měl strenčku, jo. Tak pojď sem. To je zmetek, jak zdrhá. Ne! Oh! Já nevím, platí z tohleto nebo ne? Nevím, ale bum. Já dal magma slimy. Kurňa, kámo, těch TNTček to jako vážně. A já taky. Ne, ale já nevím. Já nevím, jestli to počítá se, když jsem tě takhle odmrštil úplně do hajzlu. Já taky nevím právě. Tak to ještě můžem zkusit ještě... dobře, ještě takhle. Tam zatím vlky. Do hajzlu. Moje vlčata. Jak to ještě chci zkusit, ne? Yes. No, no.
Hodě, já, když počkej, mě napadá, hodil jsem si, no já jsem si předtím vydal hodil pouštět do háje. Já jsem si hodil až teďko, poťák, já jsem měl to jabko, nic víc. Jo, takhle, no ty jsi měl to jabko, no jasný, takže proto. No. Jako yes, to jabko ale... ti to vyhrálo, no. To je jasný, ale. No, okej, okay, takže tady to asi dneska ukončíme, doufám, že vám tam ten lucky block v vozovkách race, on to race nebyl, prostě ty lucky bloky s piňátama líbily, pokud hoďte like a my se uvidíme ještě někdy příště u nějakých dalších lucky bloků a koukám, že jsem nějaký retardovaný s těma rukama zase. Uvidíme se příště, to je zatím, čus. Ahoj.